Vítám vás u nového videa ze hry MotoGP 23, ve kterém nás dneska čeká poslední závod kariéry v kategorii MotoGP, a to na okruhu ve španělské Valencii. Poslední kvalifikace této sezóny byla v mojí režii, dokázal jsem získat pole position, a to s časem minuta 29 vteřin 955 tisícin. Společnost mi v první řadě bude dělat ještě Francesco Bagnaia, který obsadil pozici druhou, a doplní nás tam Enea Bastianini, tedy týmový kolega Pecca Bagnaia, který skončil na pozici třetí. Řadu druhou otevře Maverick Vinales, vedle něho bude stát na pozici páté týmový kolega Aleix Espargaro a šesté místo obsadil Marc Marquez. Řada třetí bude ve složení Marco Bezzecchi, Brad Binder a Jack Miller a v řadě čtvrté bude ještě Jorge Martin, Fabio Quartararo a na poslední, 12. pozici skončil v této kvalifikaci o pole position portugalský závodník Miguel Oliveira na motocyklu Aprilia z týmu Razlana Razaliho. Takže takto dopadla kvalifikace a za pár okamžiků se již můžeme těšit na samotný závod. Jakmile se červená světla zasnou, poslední velká cena této sezóny bude odstartována, a to se teďka právě stalo a my jsme svědky raketového startu Francesca Bagnaia, ale také Mavericka Vinalese. Naopak, já jsem na startu totálně zaspal a propadávám se z pozice první až někde k místu 12. Tak to je velikánský pokles, který mě hnedka po startu postihl. Uvidíme teďka, co na brzdách dokážu vymyslet. Do zatáčky Mika Duhena, došlo tam ke kontaktu mezi mnou a Markem Marquezem. Můžeme si také mezi tím všimnout, že Vinales nastolil velmi dobré tempo a začíná se svým pronásledovatelům vzdalovat. Pozor teďka ale na ten kontakt, který jsem měl s Oliveirou, no tak tohle bylo něco neuvěřitelného. Oliveira mě tam škrtl zadní kolo a já jsem dostal nehorázný smyk, už jsem se viděl na zemi, ale nějakým zázračným způsobem jsem se dokázal na své satelitní Aprilii udržet, no a tohle tedy bylo opravdu štěstí, které se jen tak nevidí. Naštěstí jsem tedy dokázal celou situaci ustát a pokračuji v závodě i nadále bez pádu. Teďka se tady dostávám do souboje s Markem Bezzecchim, ale také Fabiem Quartararem a Oliveira, který tam právě měl se mnou ten kontakt, se začíná celkem výrazně probíjet směrem dopředu. Nyní už se tam dostal před Marqueze a také před Bagnaiu, který utrpěl ten hrůzostrašný pád ve španělské Barceloně, kdy hnedka po startu na výjezdu ze druhé zatáčky dostal opravdu, řekl bych, až nechutný highsider a spadl přímo pod kola ostatním závodníkům, konkrétně Bradu Binderovi, který se nestačil v té rychlosti vyhnout, což je logické, a nakonec Bagnaiu zasáhl, přejel mu v uvozovkách pouze nohy, buďme za to rádi, protože to mohlo dopadnout opravdu fatálně. Naštěstí Pecco Bagnaia, řekl bych celkem i zázračně, z této brutální nehody vyšel v pohodě. Aspoň teda relativně v pohodě, samozřejmě. Modřiny tam jsou poměrně velké, ale důležité je pro Bagnaiu, že tam nedošlo k nějakým velkým zlomeninám. Vypadalo to opravdu strašně a je zázrak, že Bagnaia z toho vyšel celkem bez úhony. Nejsem zvědavý, kdy se Pecco Bagnaia zase vrátí na grid. Přeci jenom už za týden se jede velká cena v sanmarínském Misánu. Je to domácí závod pro Pecca Bagnaiu, ale ty modřiny jsou velké, Bagnaia chodí o berlích, no a ten jeho možný návrat na velkou cenu Misána vidím docela s otazníkem, těžko říci, ale určitě pro Bagnaiu je důležité to, že to zranění není nějak hrozivé a určitě to vypadalo na první pohled mnohem hůře. Pojďme se ale věnovat tomu, co se děje zde na trati ve španělské Valencii, kde jsem se dokázal probít na pozici pátou. V tuto chvíli jedu za Aleixem Espargarem, ale už to neplatí, protože jsem byl delší v zatáčce poslední, která nese název Adriana Campose, a Miguel Oliveira, ale i Pecco Bagnaia, který tady na té rovince využívá sílu svého továrního motocyklu Ducati, se přede mě dostali, alespoň tedy na chvíli. Do zatáčky číslo jedna jsem si to dokázal vzít naspět, i když jsem v ní zachyboval. No a Oliveira, ten má neskutečné tempo, ale je tady napadán doslova Bagnaiou, který se tam tlačí hodně nebojácně a také úspěšně. Nicméně já to Bagnaiovi znovu vracím a Oliveirovi rovněž, ale teď jsem byl opět delší do zatáčky číslo 5 tentokrát, a jak Bagnaia, tak i Portugalec Oliveira to dokázali využít. Ovšem podívejme se na ten kontakt mezi Bagnaiou a
Aleixem Espargárem. No tak tohle bylo tedy hodně na hraně a může být Espargaro rád, že to dokázal ustát a teďka jsem také zachyboval na brzdách do zatáčky číslo 8 a málem to odnesl Johan Zarco, se kterým jsem se tam dostal do nepatrného kontaktu, ale nakonec to francouzský závodník na motocyklu Ducati z týmu Pramac dokázal ustát, ale ty souboje s Bagnaiou jsou opravdu neskutečné. Bagnaia se znovu zkouší dostat přede mě na pozici čtvrtou a to se mu také i povedlo. Rovněž Oliveira mě dokázal předčít a to samé můžeme říci i o Aleixovi Espargarovi, který právě dokázal v realitě zvítězit v tom posledním závodě ve španělské Barceloně, a to jak v tom závodě nedělním, tak i ve sprintu. Bral tedy plný počet 37 bodů za víkend a Espargaro tento závod určitě nemůže hodnotit jinak než pozitivně. Jednalo se o jeho domácí velkou cenu a Espargaro si to jistě zasloužil, takovýto úspěch. Na svém účtě už má tedy 3 vítězství, co se týče jeho kariéry jezdce v kategorii MotoGP. No a docela mě právě u Espargara udivuje, že on dříve neměl tak dobrý motocykl, respektive v roce 2015 a 16 jezdil na továrním stroji Suzuki. Výsledky nebyly špatné, ale nikdy neměl takové momenty, aby se dostal na pódium. Pódium měl pouze v roce 2014, kdy jel na motocyklu v týmu Forward Racing. To byla Yamaha, která měla opravdu špatné parametry, to byly ještě ty roky, kde mezi motocykly v MotoGP byly ohromné rozdíly a Espargaro tenkrát v Aragonu dokázal získat druhé místo v takovém bláznivém závodě. Tuším, že tam začalo nějak pršet a někteří jezdci se rozhodli zůstat na trati, jiní se rozhodli zajet ke svým mechanikům, bylo to tam jakési poblázněné, no ale Espargaro to dokázal zvládnout a dá se říci, loket na loket dojel prostorem startu a cíle s Kelem Crutchlowem, nakonec ho dokázal porazit v tomto těsném souboji a získal druhé místo, to bylo v roce 2014, no a poté si musel počkat až do roku 2021 na své pódiové umístění a to už bylo právě s motocyklem Aprilia a od té doby začal Espargaro podávat velmi dobré výkony a nyní má, tuším, že i nad 10 pódiových umístění v kariéře jezdce MotoGP a všechno to přišlo, dá se říci, v takovém už vyzrálejším věku. No a Espargaro ukazuje, že i jako nejstarší jezdec na gridu v této sezóně dokáže být více než konkurenceschopný. Pojďme se ale zase vrátit k tomu, co se děje nyní na trati. Espargaro, o kterém jsem docela dlouho hovořil, se tady právě se mnou dostává do kontaktu v souboji o pozici pátou a v tuto chvíli můžeme říci, že rodák z Granollers je úspěšnější. Před ním tam bojuje dvojice továrních Ducatek Enea Bastianini a Francesco Bagnaia. Před nimi tam poté jede Johan Zarco, který se dokázal dostat právě před Bastianiniho a začíná se mu i vzdalovat. Toho všeho chce využít Bagnaia a dotáhnout se na Zarca, ale bude to obtížné, protože právě Espargaro, ale i Bastianini chtěli teďka na Bagnaiu zaútočit. V případě Espargara se dokonce jednalo o útok úspěšný, nicméně Bastianini se před Bagnaiu nakonec nedostal. Naopak ztratil ještě pozici se mnou, takže se propadl až na pozici šestou. Bagnaia je v tuto chvíli na místě čtvrtém, no a suverénním závodníkem v tomto závodě je Maverick Vinales, který opravdu jede neskutečně a můžeme vidět Vinalese, který teďka brzdí do té druhé zatáčky Mika Duhena, že má opravdu více než komfortní náskok nad druhým Johanem Zarcem. Třetí je poté Espargaro, který jako kdyby se teďka nadechl k velikánskému útoku a začíná Zarca stahovat, nicméně já jsem se teď dokázal prodrat před Peka Bagnaiu a uvidíme, zda budu schopný dojet ještě dvojici francouzsko španělskou, tedy Zarca společně s Espargarem. Na Vinale se už určitě mít nebudu, no ale bude to těžké i v tom slova smyslu, abych se dotáhl na Espargara, protože Bagnaia neskládá zbraně a zase mi tady začíná dělat velké problémy. Dostal se na chvíli přede mě, ale já jsem mu to poměrně agresivně vrátil do zatáčky číslo 8 a odrazil jsem Bagnaiu na rozdíl 4 desetin. Espargaro je přede mnou také o nějaké ty 4 desetinky. Teďka ale pozor, Aleix Espargaro dělá velkou chybu do zatáčky Champions Ross a já toho využívám a dostávám se před něho na pozici třetí.
Uvidíme, zda Espargaro bude mít ještě sílu na to, aby mi tento předjížděcí manévr vrátil. Zarco ten je na místě druhém, ztrácím na něho jednu vteřinu a pár tisícin k tomu, no a teďka můžeme vidět fantastický výjezd z poslední zatáčky Adriana Campose od Aleixe Espargara, který opravdu vylétl z té poslední zatáčky jako raketa a dostal se na mojí úroveň na té cílové rovince, ale nakonec se přede mě dostat nedokázal, udržel jsem si tu vnitřní stopu a nedovolil jsem Espargárovi možnost předjetí. Zarco přede mnou o 9 desetin, tam už to bude obtížné se na tohoto 33-letého závodníka dotáhnout. Teďka byl Zarco možná nepatrně delší do zatáčky číslo 5, ale to stále nemění nic na tom, že rozestup mezi mnou a Zarcem je poměrně viditelný a není to na přímý útok z mé strany. Baňaja se dokázal v tuto chvíli dostat před Aleixe Espargara, takže Baňaja je v tento okamžik mým nejbližším pronásledovatelem. Rozestup mezi mnou a Baňajou činí necelé 4 desetiny rozdílu, takže ještě určitě nemám nic vyhráno v tom souboji o pozici bronzovou. No ale teďka jsem se do zatáčky číslo 11 dokázal trochu přicvaknout na Zarca, nicméně na výjezdu ukázal Zarco velkou sílu se svým motocyklem Ducati a zase se mi vzdálil. Pozor teďka na tuto rychlou, táhlou, levotočivou zatáčku, po které bude následovat poslední zatáčka na této trati. Nese název Adriana Campose, zatáčka číslo 14. No a v tuto chvíli se už blížíme do prostoru startu a cíle a vypadá to, že nakonec jsem snad tu třetí pozici udržel, i když velmi těsně Baňaja sprintoval velkým způsobem a ten rozdíl mezi mnou a italským závodníkem byl nakonec v cíli 34 tisícin, takže opravdu strhující závěr od Peka Baňaji, mistra světa z této sezóny, co se virtuálního prostředí týče. No ale nakonec to Baňajovi nestačilo na to, aby se dostal při posledním závodu této sezóny na pódium. Pojďme si říci, že vítězem tohoto závodu se stává Maverick Viñales, který odjel suverénní velkou cenu, vyhrál s náskokem vteřiny a 6 desetin nad druhým Johanem Zarcem a pódium tedy doplňuju na pozici třetí já. Čtvrtý Baňaja, pátý Espargaro, šestý Marquez, sedmý Martin, osmý dojel Luca Marini, devátou příčku bere Fabio Quartararo, desítku uzavírá Miguel Oliveira, který měl závod rozjetý velmi dobře, ale poté musel možná někde zachybovat, že se takto propadl. Jedenáctý končí Alex Rins, dvanáctý Dario Bertolucci, třináctý Marco Bezzecchi, čtrnáctý Franco Morbidelli a bod za 15. místo bere Enea Bastianini, který tam ale musel udělat snad nějakou chybu, protože Bastianini se tam pohyboval okolo 5., 6. místa a ta jeho ztráta je v celkovém součtu poměrně velká, 6 vteřin a 3 desetiny, takže tam možná Bastianini měl nějaký problém a potom se propadl až tady k tomu 15. místu. V celkovém hodnocení šampionátu se po tomto závodě nic nezměnilo, alespoň na těch prvních třech pozicích. Baňaja si titul mistra světa zajistil už v tom minulém závodě, který se jel na australském Phillip Islandu. Já jsem tedy nakonec celkově druhý, ztráta má činí 26 bodů na Peka Baňaju a třetí místo udržel Maverick Viñales. Pojďme si projet i to další pořadí. Čtvrtý končí Aleix Espargaro se 110 body, pátý Enea Bastianini, šestý je Johan Zarco, sedmý Jorge Martin, osmý Marco Bezzecchi, devátý Marc Marquez, desátý Alex Rins, jedenáctý Jack Miller, dvanáctý Fabio Quartararo, třináctý Brad Binder, čtrnáctý Miguel Oliveira, 15. Dario Bertolucci, 16. Luca Marini, 17. Alex Marquez, 18. Fabio Di Giantonio, 19. Paul Espargaro, 20. Jovan Mir, 21. Franco Morbidelli, 22. Raul Fernandez, 23. Augusto Fernandez a 24. skončil Japonec Takaki Nakagami. Takže všichni závodníci, kteří se v této sezóně představili, konkrétně jich bylo 24, dokázali alespoň nějaký ten bodík sebrat a nemáme tak jezdce, který by vyšel z této sezóny budově na prázdno.
V celkovém hodnocení šampionátu týmu vyhrávají nakonec jezdci tovární Ducati, kteří byli hodně dominantní a drželi si první pozici, dá se říci, od začátku této sezóny. Nakonec dokázali vzájemně nazbírat 279 bodů, o 27 bodů nechali na pozici druhé závodníky z tovární Aprilie, tedy Maverika Vinalese a Aleixe Espargara. No a na třetím místě skončil můj tým Aprilia Parts Europe GP, když jsem dokázal společně s Bertolucem nazbírat 193 bodů. Takže takto probíhal závod ve španělské Valencii. Doufám, že se vám tato poslední velká cena kariéry v kategorii MotoGP líbila. Také věřím, že jste si kariéru užili jako celek, tedy Moto3, dvojky i teďka MotoGP. Pokud ano, tak mě určitě dejte vědět do komentářů. Rovněž nezapomeňte hodit like, popřípadě odběr. No a u nějakého videa zase někdy. Čau!